Úplná uzavírka Masarykovy třídy se od pondělí 21. března rozšíří o další úsek. Kvůli výstavbě nové tramvajové zastávky vídeňského typu u Bystřičky ve směru k hlavnímu nádraží bude až do 13. června uzavřen úsek od křižovatky s ulicí doktorky Milady Horákové po křižovatku s ulicí Dukelská. Ulice u soutoku bude po celou dobu stavby obousměrná. Dočasně tak bude zrušeno stávající podélné stání. Stavební práce na tramvajové zastávce, tramvajové trati a přilehlých komunikacích výjdou přibližně na 23 milionů korun. O úhradu investice se podělí město Olomouc a dopravní podnik.